Takže dobrý den, já vás vítám u epického unboxingu Razer Clockem 7.1 Gaming headset, oh my god, konečně to mám doma. Dneska mi teda přišly krakeny, měly mi přijít sice už o Vánocích, ale trošku se to nějak prodloužilo, protože jsem byl debil a jak si oni nebyli pořád na skladě and shit, ale tak máme konečně doma, takže se na to společně koukneme. Mám tady tuhle epickou krabici, kterou si samozřejmě prohlédneme všechno, jako dělal unboxing content samozřejmě svého Battlefieldu, tak tady to bude to úplně to samé, akorát že s tímhle tím, že z Battlefieldu bylo jedno video, kdežto s krakenama budou všechny videa ever ode mě od této chvíle. Takže bude Hearthstone s krakenama, vole, portál a všechno. Což je samozřejmě velmi dobrá práce. Oh my god, je to prostě úplně hrozně moc epická krabice. Máme tady všechno napsané, že to má epický mikrofon a tak, takže to doufám, že bude dobrá práce. Samozřejmě od Razer už mám teda Nagu, takže samozřejmě vím, co čekat, jako. To je dobrá práce ode mě. A jdeme se už teda podívat na rozbalení, takže já si to trošku tady rozbalím, asi to střihnu. Měl bych se střihnout. Jo, střihnu to, takže střih! A máme tu už teda krabici připravenou přímo k otevření, takže... Holy fucking shit! Pane bože, oh, to vypadá úplně epic, já se posvítím lampičkou, ty vole. Jak vidíte, mám profesionální teda equip. Vypadá to fakt úplně mega úžasně. Co ty? Takže já tady zkusím nějak jako... to, to vyndám. Vidíte to? Dobrá práce, ne? Já si myslím. Samozřejmě ještě nebudu ukazovat, jak budu mít krakeny na sobě, protože to vidíte až. Já si zkusím tady, jo, podařilo se mi hodit si lampičku takhle na nohu, což je super, což je sexy a doufám, že mi nespadne. Takže teď to takhle vyndám. Ale ono tady při tamto. To budu muset ještě oddělat tady, jak vidíte. Si stíním, nevadí. A ty vole, jednou rukou. To bude challenge, that's what he said. Tak, ty vole, to jenom takhle odmrdáte a prostě ty vole, ještě mám tady takovýhle skvělý sračky tady, za kterým asi můžu udělat třeba ty tkaničky nebo něco. No a samozřejmě máme tady teda mocný krakeny, na který jsem čekal asi celý život. Ty vole, je to těžké jak prase, to váží tak 3 kg minimálně, a nebo jsem jenom kusy. Samozřejmě, oh my fucking god, vidíte to? Dobrá práce, tohle se udám do řetě na chvíli. Položíme si tady krakeny na to, samozřejmě vidíte tady zlatý USB kord, který je úplně epic. A jsou to teda USB sluchátka, abych o nich taky něco řekl, že? Protože vůbec nevíte, o co asi jdu. Někteří samozřejmě, no, ale jsou to USB sluchátka, jsou úplně epický. A tady to by mělo svítit teda zeleně, pokud se to připojí. A jsou teda totálně mega, no, budu s nima nahrávat všechno, to už jsem říkal, že jo. Takže samozřejmě ještě vám je nemůžu doporučit, což bych rád udělal úplně hned. A nechce mi to fokusovat, to je škoda. Jo, dobrý. Jo, mají samozřejmě vytahovací mikrofon tady, jak můžete vidět, takže... A můj. Takže vypadá úplně samozřejmě epicky. Dobrá práce. No, podíváme se ještě, co máme dál v krabici, kromě teda samotných sluchátek. Si pořídím na tohle sem tuhle dýši. A tohle to vyndám, teda nějaká blbost tady. Tady samozřejmě jsou klasický, je to manuál, jdeme se. Exclusive rewards for the Razer Faithful. No, jsou to nějaký exkluzivní ty odměny. Což je super, doufám, že vyhraju třeba milion. A tady to jsou samolepky, jej, super. A já si teda vod to jednou rukou, again, challenge. Čekat, tohle to zkusím. Moment. Jsem určitě dobrý, vyndal jsem to a jsou tam takovýhle kartičky. A ne, nejsou to kartičky, to je prostě manuál, který vypadá jako kartička. Se zase stíním. Takže takový manuálek, já už si zase hodím lampičku sem, protože ji potřebuji mít vždycky, tak. A samozřejmě takhle, jak už jsem říkal, že for gamers by gamers, klasický Razer shit. A co tam je dál? Vydáme tuhle shit. Bazíte. A už tam není nic, už máme krásnou krabici, kterou si vystavím vedle Nagy, takže
Já vám děkuji za tento super unboxing, že jste se na něho koukli se mnou, bylo to sice trochu takové shitty, ale co je pro vás důležité je, že budu mít prostě tenhle ten epic mikrofon, který doufám, že bude nahrávat mega, ale mega kvalitně, a taky samozřejmě tyto krásná sluchátka, které uvidíte na jakékoliv z mých facecams v Hearthstoneu a tak dále. Takže určitě zůstaňte s námi, těšte se na nové video s Krakenama a čus!